Takže nazdar lidi, já jsem Husky a já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát je to již 50. díl a nastanou různé změny. Ku příkladu jiný pozdrav, kterého jste si už mohli všimnout. Jinak další věc, co je, tak je, budu dávat do videí svýho Askiáše. Tohodle ne, ty úchyle. No, tak teďka jste ho třeba mohli slyšet. Jsem to vlastně já, ale jde o to, že budu komentovat své videa při editaci. Mě totiž zároveň, když natáčím, tak mě napadají nějaký vtipy, ale bohužel už je nemůžu dát, protože na to potřebuju další hlas. Tím pádem to chci vyřešit tím Askiášem, doufám, že se vám to bude líbit. A že mě teda nějak podpoříte a že se vám to prostě bude líbit. Dnešní díl je 50. Tím pádem se vydáme na takovou výpravu a já doufám, že najdeme nějakýho vlka a ochočíme si Askiáše. Doufám, že jsem se připravil a že jsem vyházel všechno, co je nepotřebný, takže mám nic nepotřebného v inventáři. To prdele, co tady dělá ta ruda? No tak až teďka jsem teda připravený, no nic, vydáme se na tu výpravu, doufám, že se vám díl bude líbit a jak říkám, budu dávat do videí nové prvky, které doufám to video trošičku, aspoň trošičku teda, nějakým způsobem zpříjemní, protože to je přece tak nějak mým účelem. No, chtěl bych vám poděkovat za dosažení 160 odběr, ta 160, sakra, no jo, já vím. 260 odběratelů, je to pro mě super číslo a doufám, že se bude jenom zvyšovat. Děkuji vám taky za tu podporu, že mi neubývá moc aktivita, myslím tím zhlédnutí. Občas mi nějaký ty lajky ubydou, ale to mi moc jako vadí mi to samozřejmě, ale pokud tento video není dost dobrý, tak to dokážu pochopit. Nicméně, já vám chci teda poděkovat, jde to čím dál rychleji. A minulé video se mi ku příkladu povedlo nějakých, myslím, že to bylo 19 lajků, což je podle mě úplně super a doufám, že takhle půjde dál. A taky se mi povedlo nazbírat 10 odběratelů za jeden den, což teda pro mě jsou úplně Vánoce, protože fakt jako tolik, to je fakt pro mě vysoké číslo. Navíc za jeden den, což je obrovský číslo pro mě. Zatím teda a doufám, že mě... Takže mě teda jenom tak netáháte za... Ano. A že teda bude to jenom lepší a já si na to snad zvyknu, takže mě takhle budete hejčkat nějakou dobu. Ale je teďka vedlejší. Nicméně já jsem měl na mobilu tuhle mapu a dal jsem se na ní kreativ a snažil jsem se najít něco zajímavého. Zjistil jsem, že tady někde musí být vesnice, jenom teďka si nemůžu vzpomenout, kde to bylo. Ale snad ji nějak najdeme a doufám, že to bude teda dobrý. Snad ano. Já si teďka musím vzpomenout, kde to bylo. A vůbec netuším. Zajímavé. No, doufám, že se dostaneme co nejdál a doufám, že najdeme něco zajímavého. Tohle je zvláštní. Zajímavé. No, ale těžko říct, co tady najdeme. No, já nevím, jestli to budu stříhat nebo ne. Každopádně tohle video natáčím po druhý. Takže se omlouvám, pokud nebude takový tak vtipný a takový prostě nabitý energií, ale bohužel minulé video se mi neuložilo, tím pádem jsem docela naštvaný, ale rozhodl jsem si, že to natočím znova, protože pak už nebudu mít čas a chci teda nějakým způsobem dotáhnout do konce a doufám, že se mi to povede. Tak, vezmeme a půjdeme dál. Zaparkujeme. Vezmeme si naši vodičku. Tak,
Hop. A jdeme. Tak, snad tu něco bude. Ano, vypadá to zajímavě. Ukáž, ukáž. Hezký biom, akorát... Co to je? Shooter. Ale co tady dělá? Ty shooter neznám, sakra. Jakože, co to je za biom, sakra? Fuck. Dělej. Co to tam je? Ovce. Aha. Škoda. Kůře. No. Tamtím směrem je náš domov. Jdeme na západ, když se budeme chtít vracet. Ale... Co to je za bajon? Proč jsou tady ty šutry? Jestli někdo ví... Slyšeli jste to? Pes! Husky! Mám ho! Tak, ochočím tě. Ochočím tě, ať chceš nebo jo. Ne! Ne! Promiň. Já nechtěl. Já jsem fakt nechtěl. Blbě jsem klikl. Promiň. Mě to asi neodpustíš, co? Musím tě utratit, steklina. Promiň. Je mi to líto. Já jsem pod klásky až je. Sakra. Lidi. Klid. Ne, creeper ne. Teď ne, fakt ne. Nejblbější čas. Na to, aby se objevil creeper. Ano, pojď. Tak, to je vončo. Tak, ještě jednoho potřebuji najít, abych je mohl množit. Pojď sem. Jakýho psa. Sakra, ne. Sakra, ještě jednoho. Je tady nějakej? Kde je můj druhý jaskyáš? Kde jsi? Ne. Nikde. Není. To byl jenom takhle? Ne, já chci jaskyáše. To je můj ochočený, sakra. Počkej, pojď, kde seš, nějaký jaskyáš. Jednoho potřebuju minimálně. Pojď ten aspoň pomoc. Tak sežer tady do toho. Počkáte, já musím vzít tohle a uvidím, jestli... Jo. Dá se krmit. OK, jdeme, proto nešel, ne, taky. Ještě jednou asky a... Ještě jednou asky a ještě jdeme. Tady. Tady. Ne! Kurňa! Sakra. Jsem nechtěl. Sakra. Tak. Přežil jsem to, ale musel jsem kvůli tomu zabít tři. Mě mrzí. Ale tady budou nějak tři další vlčíci. Tak. Musím najít ještě nějaký. To je furt ten můj. Pes, myslím. Tady je nějaký. Tady. Ne. Já ho musím ochočit. Nechte mě. Ty zmetku. Nebudeš tady skákat funky. Nejseš funky.
Já chci tady tohodle. Ochočit, chápeš to? Ne, ne, ne! Hlavně do něj nebouchni ty. Vole. Tak. To je ono. Tak jo, mám dva. A můžeme jít pryč. Ale... Kudy. No, to je jedno, jdeme pryč, jdeme pryč. Ještě pojď, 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 našel jsem konečně Askiáše. Tak jo. A... Sakra! Ne! Ne! Umřeli oba. Sakra. Ne, jeden přežil. Pojď, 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 pojď. Ow! No tak. Nebuď takhle blbě. Ne, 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 nezabiješ, nezabiješ, nezabiješ. Svině jedna. Pavoukovská! Počkej, to jsi ty? Dobře. Tak pojď za mnou a musíme ještě najít dalšího. Tamhle je malý Askiáš. A já ho chci domů. Tak, tak. Do... Psí díry. Bože. Ten mi asi neodpustí. Tam je další. Ne, to je Creeper. To je Creeper. Skeleton. Říkám, že mě to mrzí. Mrzí mě to. Rozumíš? Mrzí mě to. Promiň. Zřejmě se nedomluvíme, že? Sakra, sakra. Dobrý, dobrý, dobrý. Konec se neuložil svýho. Tyjo, ty tady na mě, za mě nasazuješ vlastní kejhák. Takový pes věrný. Tak jo. Teďka musím ještě najít jednoho takovýho. Tady zabiju prase a nakrmím tě s ním a doufám, že neumřeš. Kde seš? Tak. Tady si vem, vem si to. Vem si to, ne, ne, ne. Ne! Já tě zabiju, jak... Ne. Můj pejsek. Ach jo. Musím hledat další, ale jsou tady. Jich tady dost. Jenom musím přivízt minimálně dva domů. Sakra. Sakra, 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 ještě jednoho, ještě jednoho, ještě jednoho. Ještě jednoho, ještě jednoho, ještě jednoho. Tak epický. Počkej, pojď. Počkej, stůj, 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 já ti nechci bouchnout, nechci tě bouchnout. Nechci tě bouchnout, nechci tě. Sakra. Jsi nenažraný. Ty neochočím tímhle, jo? Jsi ale nevybíravá mrška. Oh, fucking god. A kde mám teďka sehnat kost? Sakra. Když je potřebuju, tak tady nejsou skeletoni. Blbý. Ah, tady je. Kosti, dvě kosti. Na tomu zmetkovi bude stačit. Tak pojď. Na, kde seš? Na, já tě nakrmím. Hodný pejs. Tak. Pojď. Pojď za mnou. Jsme hezky až dostat domů. Tak jo, ještě tady mám dvě kosti. Ale to je poslední, co mám. Tak, pojď. Stůj. Do pr... Kámo, sorry.
Mě to mrzí, vážně mě to mrzí. Sorry, jsem tě musel zabít. Promiň. Promiň. OK. Tak teď fakt nevím, co mám dělat. Protože se mi zdá, že proti mě, nevím, který jde proti... Sakra. Chcípám hlady, tak chcípám už obecně nejenom hlady. Musím najést, nemá na tebe chuť. Promiň, muselo to být. To mě nikdo neviděl. Strašný. Tak jo, musíme najít dalšího. Tentokrát už snad posledního do naší chybějící skládačky. Doufám, že tenhle je ten pravej, který... Sakra, stůj. Stůj, sakra. Já si srandu. Kolik těch kostí chceš jako? Cože? 5 kostí nebo kolik chceš jako? Sakra. To je v háji. Toho asi jenom tak neukecám. Kde jsou tu nějaký kosti? Teda kromě... Nic jiného nechcou, že? Určitě. Epech. Sakra. No tak, pojď. Kuťa. Ano. Sakra, kde je nějaká... nějaká kost. Může z ní zajímavé. Ne. Hlavně mi nesmíš bouknout mýho psa. Já bych tě musel trojnásobně zabít. Oni vraždí všechny tvoje bratry, sestry, tchyně, pradědečky, dědečky, prapradědečky, tchyně. To jsem si říkal. No ale tchyně jsou dvě, že jo. Záleží na to, v jaký můžu pohled se nacházíte. No to je jedno, musím ochotit aspoň tohohle. Ne. Pomalu, než tě jebnu. Tak. Děláte si prdel? Kolik ti kosti jako mám mít? 300? Sakra! Není fér. Ach jo. Tak to já nevím, co budu dělat. Protože bez kostlivců... je neochočím. No když je neochočím, tak nemůžu jít pryč, protože... já jsem pro ně přišel, jo. Sakra. To není fér. Proč tam ti dva šli, tyjo, na jednu, na dvě kosti a tady tíhle s tím musí si vybírat ještě. Dneska creepro je vůbec nezajímá, nikdy mě nezajímá, že bych mě blbej. Tak. Já se omlouvám, ale tohle je pro tenhle díl všechno. Už je to 23 minut, takže já se pokusím nějak to sestříhat, doufám, že to video nebude tak hrozný. A my se uvidíme u dalšího dílu a zatím čau. Yeah.